Takže ahoj, Bando, moc vás všechny zdravím. Včera jsem dosáhla 265 odběratelů. Tady vám posílám všem za úžasnou podporu nádherný dortík. Takže jako vždycky, každý si zakrojte, co umíte. Je to jenom pro vás poděkování. Vaše Ivča. Hlavně se omlouvám, chodím teďka s horečkou do práce. A vypadl mi na týden internet, do týdne to vyřídím, takže nebojte, dolajkuju videa, dám to všechno do pořádku. Moc vás zdravím a ještě jednou moc děkuju a dortík je jenom váš. Ahoj, Ivča.